zatáhl za pytel moc. Do piče, vole. Víš. Dík, Marčo. Peek, don't peek. Don't peek. I peek. Pomoc! Kde jsi, radíme, kde jsi? Radíme! Je. Jsem chtěl si mě boosty, ty vole. Překvapený ho koubívat. Bravo! Jdu na insane shoty, kámo. 400. To si klipnu. Na shortu jich je víc. OK. Ty dal double kill přes stěnu. Proč tam jdu? S těma opicama, opičákama, vole, opičenejma, pičo, s pičenejma opičákama. Skurvení monkeys, vole, proč tam jdou? Proč tam jdou? Do prdele, nemám nic! Pičo, vole, to nemám do prdele. Pičo, monkeys, vole. I'm from Vietnam. Vietnam, China, Italia, gracias. Může se jmenuji Šulin, no tak. Dá se Osmolárkovi říct, že to bylo breakout celkem. Cože? Jestli dá říct Osmolárkovi, že to byl celkem dobrý kauf. Jo, to jako by. Hezky pičo. Pak tě netrefí, vole. Hello there. Vole. Já to hraju safe. OK, Skyler. Kokoti hrajou jak kokoti, vole.